Jo, tak čau. Ale mám tady jednu docela zajímavou věc, jo. Je to Sonic Dominator X 8000. Jo, schválně jsem si chtěl vyzkoušet, jaký budou. Našel jsem je na bazaru za 3200 od jednoho kluka z Brněnska. Co k tomu asi říct, jo. Takže první věc. Asi tak. Tenhle ten drát na tom překlepeči, to je takový docela zásadní problém, jo. Přišly mi teda dva, ten drát na tom překlepeči byl jakž takž dobrý, ale zrovna tady tenhle ten druhý, co jsem teda musel dávat dohromady, jo. Zásadní taková věc, která u toho je, takže to je jako špatně, bylo to špatně ohnutý. Tak jsem to za prvý musel rovnat tady vlastně celý ten drát tady v tom ohybu jsem musel rovnat. Podle toho druhého navijáku, ten je v pořádku. A druhá věc je, další věc je, že se to tady v těch vlastně, na těch šroubech, tady se to vlastně přidírá, tady vůbec nic už ani ložiska, ani z jedné, ani z druhé strany. Další věc je, že ten naviják má problém, to je v těch šroubech. Ty šrouby totiž, tam jsou jenom prostě našroubovaný plastu a hned se to povolí. Takže, jestli si ten naviják budete chtít někdo vůbec jako objednat, tak doporučuji první věc. Jo, až vám přijde, tak vezměte vteřinové lepidlo a zalepte hned ty šrouby, protože se vám může stát, že budete tahat kapra a ono se vám to normálně celý jako urve, jo. No, další věc pak je, že po nějaký době, asi po pár otočení, co jsem s tím, tak jsem najednou jsem slyšel zajímavý zvuk z toho rotoru, jo. Tak jsem říkal, tak to je nějaký divný, ne? Je to teda úplně nový naviják, jo. On to ten kluk bral v akci z AliExpressu. Ne, omlouvám se. Z Angely Directu. A další věc je, že jsem to teda musel komplet celý rozdělat. Vlastně musel jsem vytáhnout matku. Jo, teď je to vlastně takhle. A nejsou tady šrouby, jo. A takže teď k tomu vlastně to takhle můžu vytáhnout hezky, jo. No a teď to takhle vypadá, jo. Tady je vlastně jenom na to překlapení na dopředu a dozadu na brzdu, jo, tady tam na ten překlapič svět. Ten je dobrý, jo. Ale jako a tady vlastně vidět, jo, ty šrouby, jo, tady to je takový, tady. Já jsem s ním třikrát jsem to klopil nahoru a dolů, hned se to celý povolilo, jo, takže to je opravdu velký problém, no, u toho překlapiče. Jinak jsem ten drát jakž takž už srovnal, jo. A jako dobrý, no. Vypadá to už, teď už to vypadá jako dobře. Jo a hlavně tady vlastně jaké ložisko, jak je pod tím to ložisko na vlasec, tak tady je problém i s tím a tím šroubkem, takže taky doporučuji vzít vteřinové lepidlo a hodit to na šroub a dotáhnout na tvrdo, aby se vám to nepovolilo. No a teď asi co tady vlastně k tomu jakoby vnitřku bylo toho. Takže vlastně no tak pojď. Tak, helejte. Tady je vlastně tohleto, tady je ložisko. Jo. Tak, teď tohleto vůbec nebylo. Teď to normálně oddělám. Ale teď už jsem to promazal docela pěkně. A co je další věc? Vzadu na té druhé straně není ložisko. Tam je jenom nějaký prostě plast. Takže nejvíc, dvě ložiska jsou tady. Jedno ložisko je na klice, to je to třetí. No, asi tady bude teda, jako jestli tohle to oni počítají jako ložisko, tak to je čtvrtý, no. Nevím, kde je teda to pátý, co jsem bohužel našel, ale už to mám po třetí rozebraný. A jako lámu si hlavu opravdu nad tím, proč se to najednou začalo prostě přidírat tady na tomhle tom. Jo, vlastně na těch dvou ložiskách. Ale vidíte to, jde to opravdu krásně hladce. Jako žádný problém tam s tím není. Takže tam jako jsem žádný problém neviděl. To jsem teda promazal vazelínkou. Jo. To už šlape dobře. Ty ložiska vepředu tady, ty jsem taky promazal radši pro případ, kdyby náhodou. Aby se mi to prostě, kdybych tahal nějaký větší kopra, nezadřelo. Nebo nepřidřelo. Abych pak nezjistil, že ty ložiska jsou prostě na vyhození. Jo. Vidíte to, jak to krásně šlape, tak to je dobrý. Ale furt jsem si lámal hlavou, jako proč, z jakého důvodu dochází k tomu, že najednou prostě otočím tři čtvrtě kličky a najednou cítím úplně jako úplně zadření, jak kdyby prostě, no,
tady je vlastně kolečko na, tak to se zdá být taky, to je taky dobrý, úplně luxusní, jo, prostě. Jo, to vidíte. Tak to tam vrátíme zpátky. No, a pak, co mě zajímalo, tak bylo tohleto ložisko. Vlastně, tady ve městě tohleto ložisko. Jako říkal jsem si, co, proč jako. No a zajímavý, jako obě dvě ty strany jsou podle mě stejný, jako když to teda jako... Takhle se mi zdá, že ty strany jsou jako dobrý, ale jako pak jsem ho teda vytáhnul, otočil, dal jsem ho zpátky a najednou jsem zjistil, že prostě je, to najednou unedře. Přes toho to dřít, tak už to normálně krásně volí, jo. Ta klička se nezadírá nic. Prostě na tom ústroji se to prostě přes toho najednou přidírat. Takže myslím si, že asi ten, kdo to dával přímo z výroby, si myslím, že to ložisko je asi nějaký otočený a proto se to vlastně celý přidíralo. Takže jestli tam Sonic budete chtít si objednat, tak vám doporučuji, radši na to zapomeňte, anebo až vám přijdou, tak komplet celý rozebrat, promazat, protože říkám, žádná vazelina tam nebyla, bylo to úplně suchý ten obyvák vevnitř. Jo. Takže rozebrat, promazat. Nejlepší prostě řešení a podívat se i na ty ložiska, ne, jo, aby to a aby se vám to pak třeba na rybách někdy nepřidřelo nebo úplně nezaseklo. Pak by se taky mohlo stát, že byste mohli odjet po dvoudenní výpravě z ryb jako, a byli byste to. Jinak nevím teda, co s těma navijákama. No. Uvidím teď komedu s kamarádem na jednu takovou krátkou výpravu, tak uvidím, jak se s nima bude chytat, ale... Jako, nevím teda, nevím, komu já vůbec jako pak prodám, jestli teda vůbec se prodám, jo. Jestli náhodou nebudu muset jít rovnou a navyhodit do koše, jo. No a 3000 jako vypadnou do koše, jo, takže asi tak. Jinak teda vám děkuju, jo. To video teďkom jakoby natáčím, abyste jako viděli teda, co jsem teda jako dostal, jo, do ruky. A že teda takovýhle věci jsou zajímavý, jo. A mě takovýhle naviják, jo, za pár šušnů, jo, tak jako jestli chcete nějaký pořádný naviják, tak tohle. Jo, je to, tenhle ten naviják, to je ten Dominator X8000, jo. Takže si na to dávejte bacha, ahoj.